Zdrhá. Pojď ti šmejde. Normálně poběžím naproti? Ne, radši ne. Čau lidi. Vítám vás u 5. dílu našeho putování v multiplayeru ve hře Green Hell. A my se snažíme tady celou dobu dojít do Green Labu. Do Green Labu. Jsem zblblej. Do Drag Labu. Aby jsme tam získali mapu, kastrol a naučili se vyrábět sběrač vody. A už nám to trvá pěkně dlouho, protože nás vždycky něco zdrží. A protože jsme teďkon kousek odsaď, já jsem teďkon na tom nadprůměrně dobře. Mám všechno doplněný. Takže jsme se rozhodli, že tam poběžím, udělám rychlou akci. Střemhlav do džungle a zpátky. Takže tam doběhnu, všechno se naučím, pozbírám a přiběhnu zpátky. Já taky zdravím a já mezi tím se tady zaléčím z otravy a budu sbírat bylinky, aby jsme měli na další strastiplný cesty. Tak. Výborně. Takže já běžím a ty se tu měj. Hodně štěstí. Děkuji. Měl by jsem tam i trefit, si myslím. Je samý kamen, když se člověk potřebuje, tak tu není žádný. Zatím samá ještěrka, to je docela dobrý. Jsi omdlel. Jo. Já jsem se našel, že mi ubývá zdraví a šel jsem pomalu tam dozadu dětičky hledat. Jo, i tu všude prasátka. Už vidím tady ten drablak. Jsem tady. Elegantně. Beru kotlík, beru mapu. Tak už by se měl umět i sběrač na vodu. Chceme najít tu mačetu, to je tamhle. Jsme prosím tě oříšky, jo. Jo, a ještě nějaký speciální přání máš? No, to bude asi stačit. Jo, no. A šípy tam pozbírají po tom mole. Nebo ty lávky, jak jsou tam, tak tam bývají šípy. Ale koukám, nevidím jediný. Ani jeden. Beru tady nějaký svačinky, plechovky. Je krásný den a já tady musím ležet v horečkách, jo. To je síla. Pomerančový džus mám.
Tak jo, nebudu to zdržovat. Běžím zpátky, abych tě zachránil. Dobrá, děkuji. Omdlil jsem po druhé, protože jsem ušel pár kroků a po ošetření obou rukou znova padl do... Běžím blátem, neblátem. Přeskočím tady pařez. Už jsem blízko. Už vidím ten kamenný průchod. Dobrý den, jsem doma. Oj, takže potřebuji dva obvazy. Jaký? Jakýkoliv, obyčejný, protože... Jo, a jednu... jehlu. Aha. Tam absolutně nemocnou. Úplně za všechno. Děkuji. Tohle bych mohl už rozchodit. Tak. No a mám furt ještě 3/4 všeho. Takže já jsem úplně vysmátej pořád. No. Takže paráda lidi. Máme to, co jsme chtěli. Tady zmáčku M. Tak vidíme mapu. Hurá. Si jdu lehnout. Ještě se podívám, kolik mám čeho. Vodu. Nemáš někde vodu? Tady není? Teď dopršelo, ale tady musí být. Já tam nedojdu. Já si lehnu. Lehni si. To lepší, než spadnout a pak zase mít ty červy. No. Já tady vypiju jenom ty malý skořápky. Potřebuji sacharidy nějaký. No jo, a mám tady hele plechovku. Pomerančový džus, další plechovku. Svačinku, sušené hovězí, pytlík ořechů, jeden s ním. A nějaký maso si taky dám. A sladkost. Tak jak jsme na tom s pitím? Ještě mám čutoru plnou, kdyby si chtěl. Se podívám. Ne, dobrý, to už mám skoro plný. Na to kašli. S ním co mám? Čičku. Dobrý. Ale můžu dělat machry, dívej. Pavouček. Stoj. A jak se postavil na zadní sejčák. To je dobytek.
Zabiješ ho? Počkej, musím vzít lepší zbraně. A já to jdu dát na oheň. A jak si k němu šel, tak on se postavil na zadní útočná pozice. Ty brďo, to jsem, to je dobře udělal. Brr, úplně z toho šel brát po záru. Ale já se cítím docela slušně, takže já jdu normálně na bylinky. Já nebudu jak mít plno obvazu, aby to bylo. Hele, už vidím. Já jdu přikládat. Nejde dát rovnou kláda na oheň. Ale když do ní jednou sekneš, tak z ní vypadne prkno a dvě dlouhý ty klacky. No ale dobrý, já jsem to takhle elegantně rozsekal. A prkno je dobrý na přikládání, to funguje dobře. Až dvě prkná, máš vystaráno. Tak. A vařenýho pavouka. Útočnýho. Au! Zdrhá. Pojď ty šmejde. Normálně poběžím naproti? Ne, radši ne. Jdu se vyléčit, bacha, je tu někde jaguár. Útočil na mě, kousnul mě několikrát. Ježiš. Takže já se jdu léčit. Běžel směrem jakoby od tábora, když stojíš ve stanu a díváš se pryč, tak běžel doprava. A já nemám žádný normální obvaz a nemůžu se zavázat. Já ho vyrobím, já se rozlídnu, jestli tu někde je na něj. No, tam tím směrem běžel. Já umírám. To pracuji ještě jeden. Žil. Co? Jsem někde tady? Ne? Hlídej mě, já si to, ale sakra. Pustí, ono to tady každý, na každém rohu číhá nebezpečí. Tak nějaký pralese tady, tě. Ale tamhle je krab. A tady je spousta dřeva rozázanýho. Ale nečíhá tam něco? No, tak to nefunguje. Jsi dost vylečenej. Mám zavázanou nohu, jinak mi to nic jiného nepíše. Hele, tamhle je, přes vodu. Pokud... Hlad? Ne. To mi asi zdálo. Mám stejně obvaz navíc. Já nejdu do žádného nebezpečí, dokud nebudu fakt... ready. A už mi to hnisá asi. Ale bych měl... Červy mám, kdyby si potřeboval. Já mám asi taky, myslím. No jo. To víš. Jo, mám červy. Červy mají docela dobrou životnost, jo. Vydrží dlouho. Jo. Jako sušený maso na sušáku. Drží několik hodně dnů. No a pak ho sebereš a je zkažený rovnou.
takže teď to budu v horečkách ležet já zase. Je to možný? Oni hoří? Přinesu maso asi? Hoří, hoří. Jsem překládal před chvílí. Ale já si jdu asi lehnout na chvíli. To vypadá. Jestli mě přijde ta horečka, nebo ne. Co, ať budeme mít ten barák. Tak to vlastně vevnitř můžeš přibírat bedny a vytvářet obvazy pěkně v bezpečí. Mm-hmm. Ale horečka je pryč. Tak dobrý. Tak z tohohle se dostanu. Jaguar zatím se nevrací, ale většinou to tak bylo, že když se nedomlátil úplně a zdrhnul, tak za chvíli přišel znova. Na chvíli, kdy člověk se tak nějak dal dohromady, tak přiběh a se prásk a to už byla konečná potom. Ježišmarja, hlad nějaký. Mám na sobě zase něco. To je furt ta jedna rána asi. No jo, teď zase potřebuji normální obvaz. Mám, dobrý. Tak, a ještě potřebuji co? Pít. Vyšlo. Že se pěkně vymaroť. Já jdu na to prasátko tady. No, už nemám obvazy zase. Potřebuješ nějaký aktuálně? Ne, teď ne. Tak to musíme nazbírat. Teď zase molinárku z kopu. Samozřejmě, že to je zároveň, že mi fakt hodně. Je taková procházka, jako když se to hrálo dřív, ten příběh. Krstný. Ony. Mám pořád zraněnou tu nohu, tak mi to nepřibývá zdraví, jinak už bych byl na tom v pohodě zase. No asi pomalu někam půjdu, ale taky pro nějakou rostlinku. Ale dobrý, už mi to přibývá. Tady mám prasátka, můžu si vybírat, tady budu střílet. Já jdu na banány. Nemám místo u baťohu. Seřadím. Jinak lidičky, seřazuje se baťoh, takže ho otevřete a máčknete Z. Je to Z nebo Y? No. Já jsem se netrefil do pavouka, blbec. Teď už jo. Tady tak poklidně sbírám banány a mě tady napadá nějaký pavouk. Hele, vidím rostlinu léčivou. A zase baťou není místo. Seřadíme. Ne, pořád nemá místo, aha. Možná tam nosím ten kastrol a hromadu listů nějakou. Nechápu k čemu.
Vyplávám první prasátko, druhý mi leží kousek ocet. Takže za chvilku přeběhnu s maslíčkem. Přeběhnu. Jdu pomalu. Obvazy. To je paráda. Tou šavlí rezavou. Třikrát máchnu a kytka je složená. No, pomeranč. Tabák. Hej, já jdu nějak normálně rychle a nesu dvě prasata i s kostma. Co jsi nabral svaly někde po cestě? Jsem svaly jeden klacek po cestě. To mě zmrzne. Jdu se ještě po cestě. Ale hnízdo. Bez vajíčka. Nějaký houby. Další tabák. Tak to už fakt neunesu, ale... Ale kdybych si tady vyrobil obvaz. Aha, já už nemám místo ani na obvaz. Potřebuji na něco tu žíci? Ne. Aspoň se nepamatuju, že bych ji někdy na něco využil. Tak já jsem ji tady normálně prostě zahodil. Tady zabírá strašně místo, ale to k ničemu. Čou se tu masa, jo? Tak se těš. Těším. Ale mám tady tabákový list a nemůžu... Nemůžu ho unést. Něco vyhoď. A vyrábím tabákový obvazy. Jenomže normální potřebu taky. Teďkon... Osobujím samý tabákový, tak mi to bude předplatný. Dobrý. Už to mám. Akorát mi zbyl zase tak jeden, jenom normální. Dobrý den. Jsem tu. A já bych možná teď tady to zakončil. Takže bychom mohli, až dopečeme maso, se vydat už zase na naše místo. A tam už začít něco budovat. Kde už jsem se docela zase zbrchal, mám nějaký obvazy. Mám normální z listů, 300 báku. A z lilí jeden. A ještě 300 báku. Tak to hodně z tabáku, ale... Mám ten kotlík a nemůžu toho moc dalšího unést ani sbírat.
Asi jsme neměli, co jsme chtěli. Nebo co jsme měli v plánu, sice s malým zpožděním. Ale musíme dopéct to maso, to tady nenechám. No to jo, to je jasný. Ale my ho můžeme upéct i tam, anebo dát tam na sušák, když postavíme sušák. Když se mezi tím neskazí. A budeme stavět přístřešek, budeme stavět rozdělávat oheň, budeme stavět sejfovací tu chýši. Tu tam máme. Tam máme. Aha, takže by se mohli ten sušák dát. Sušák můžem, ohniště ne, ale sušák jo. Ohniště to až pod střechou, ne? Ale takže by zase bylo dobrý mít sebou nasušený, teda napečený maso, protože si ho tam neopečem hned. Jak začne pršet, tak se to zase to... Tam je problém s tou vodou, takže budeme muset mít aspoň dva ty sběrače, nebo tři, viď? Ale máme jeden kastrol a dva, teda tři, nebo kolik, ty krunýře. A myslím, že tam ještě možná nějaký zbyl. To taky není špatný, takže jako pro začátek tam přijdeme vybavený slušně. To jo, ale nějaký maso asi upečem, no, než půjdeme. Ale ono je stejně teďkon, kolik? 6:45 večer. Takže to akorát přes nás dopečeme maso, najíme se a můžeme ráno vyrazit. Takže pokud se nevrátí ten jaguár, než odejdem, tak bychom měli v pohodě se zvládnout tam přestěhovat se vším, co máme. To je super, v pohodě. Řekl jsi to hezky. Tím ještě ani jedna cesta mimo toho tvýho výletu na Draglap nebyla bez problémů. No ale tak tady zase víme kudy a ta cesta je krátká poměrně. Takže jsme na tom. A potřebuji nějaký bílkoviny. Sacharidy teda. Sacharidy jsou... Banány. Tak ty jsem tady hned vzal ven. Už mám, já jsem si nějaký nazbíral. A nějaký i plechovky. Mám tady pavouka jednoho ještě. Nepečenýho. Tady je syrový? Jo, tak já sem přihodím pavouka. Houby, co jsou na těch velkých stromech, tak dávají 2 sacharidy a 10 energie. Mm-hmm. Maso dává, který musíš zabít někoho upéct, tak dává jenom 15 energie, chápeš? Mm-hmm. A 10 je ta blbá jedna houbička. To je zajímavý, no. Jenom, že najdí, když ji potřebuješ třeba. Najde. A pak jsem natrhal takový ty druhý liány z těch velkých stromů taky. To se jmenuje Banisteriopsis. A dá se to, když na to kliknu pravým, jenom zničit. Takže nejspíš to bude z toho dělat nějaký vývar. Víš, jako se dělá ze všech těch rostlinek a různých věcí. Počkej, ty liány na těch stromech, to se přidávalo do toho lektvaru v tom příběhu, jak z toho měl ty halucinace. Ale tadyhle to bude mít taky nějakou svůj účel. No uvidíme, no. A pak ten ořech tý juvie, ten se dá zpracovat, anebo něco se zná, něco z něj vyrobit. Ale netuším co. Ona je totiž někde nějaká Wikipedie, tadyhle přímo té hry. Ale když jsem to zadal na net, tak jsem nic nenašel. No, to doladíme do příště, než budeme hrát zase. Vysvětlivky nikde budou. Pomůcky. Tak.
Každopádně lidi, já jsem chtěl říct ještě, že pokud je nějaká kvalita horší toho obrazu nebo zvuku, tak to určitě zase příště trošku vyladíme, protože se tak nějak učíme. Víte, vlastně moje úplně první natáčení ze hry, takže se trošku seznamuju s tím optimálním nastavením ještě. Ale jinak podle toho, co jsem viděl, teda nevypadá to samozřejmě jako hra, jako vidím já tady, ale je to pořád velice slušný. A snad ty hlasitosti jsme nějak vyladili dostatečně. No a myslím, že bychom mohli to asi teď ukončit, už máme zase 30 minut. Ne, takže můžu sejfnout, než to ukončíme, ať to máme slušně všude. No. A slyším nějaký divný zvuky. Se na nás chystají domorodci určitě nějaký. To můžou přijít. Dobrá, takže se můžeme rozloučit. No, my se vyspíme a ráno se sejdeme v dalším díle. Těším se na naše nový místo. Já taky. Že? Ahoj. Takže čau.